Slumíme rádio, ať nás nerozpilují zprávy. Já jsem se tě na to předtím už jako chtěla zeptat, jestli jako musí být puštěný to rádio, víš, že jako stejně ho asi taky nebudu vnímat, teda určitě jako ne, jo, ale jenom jako... Bude určitě puštěný. Jo, dobře, dobře. Já tady nechci mít takový to trapný ticho a poslouchat sám sebe, jo. Já, to je jenom podkres, jo, to je tak vnímání, jo. To je jenom, aby nebylo úplně hrobový ticho v kostele. Jsme tady proto... Protože si dostala nějakou příležitost, došlo k něčemu, co od začátku teda nebylo plánovaný, ať spousta lidí bude spekulovat, že to určitě tak bylo, takže jsme chtěli ukázat nejdřív nějakou, nevím, hrůzu, ale byl to přesně vidět nějaký přístup žáka k tomu, jakým způsobem se chce nebo nechce dobrat k řidičáku, anebo jestli má dost rozumu, že si chce z té autoškoly odníst co nejvíc nějakých základů, aby potom samostatně mohl řídit a mohl to na té silnici nějak přežít ve zdraví. Že jo. Takže ty víceméně vstupuješ do toho projektu tehdy, když máme možnost, to, co se s tou Sárou úplně nepovedlo, zkusit ukázat, že ať se ještě v nevýhodě, protože David má poproti tobě spoustu uší a určitý druh zkušeností, dejme tomu, nazvěme to tak, tak ty teď dostaneš příležitost ukázat za prvý, že ženská, když je blonďatá, tak to úplně neznamená, že za ten volant nepatří. Máš možnost za to ženský osazenstvo řidičský teď zabojovat a ukázat, že i holka, když chce, tak dokáže řídit. Dostaneš tu výhodu, že teda, nebo výhodu, nevýhodu, ty si nedostala na vybranou, jestli manuál nebo automat, ale prostě dostala si možnost vlíz do té soutěže do automatu s tím, že zkusíš nějakým způsobem teď ve zrychleném tempu, protože se tomu budeme věnovat spíš teď reálnému času té autoškoly, než to, co jsme předváděli celou dobu, kdy jsme neukazovali, jak dlouho autoškola může trvat, ale ukazovali jsme, kterýma etapama různýma si ten člověk prochází. A samozřejmě David tím, že ty určitý jízdy by měly od sebe delší rozestup, tak byl v dost nevýhodě, protože teď s tebou to budeme dělat tak, jako v tom kurzu, to znamená, budeš chodit na pravidelné jízdy a samozřejmě ten progres by tam měl být podstatně vidět líp. To za prvý, za druhý se může ukázat to, že se nebudeš učit s tím autem právě řadit a nějakým způsobem hlídat otáčky, nebudeš tomu muset věnovat pozornost takovou, jako ten, kdo tu manuální převodovku má, tak by si to měla toho Davida o to líp a jednodušejc dohonit v rámci těch jízd a těch zkušeností. A další věc, která je podstatná, je, že ty nebudeš jezdit po vesnicích jako on, ale ty začínáš kurz na pražské pobočce, takže David, který si teď teprve v posledním díle čuchnul nějak k Praze, tak ty to budeš mít trošičku jinak, ne, že bychom spolu začali jezdit hned do centrální Prahy a na Václavák, to určitě ne, toho se bát nemusíš, ale uděláme si dneska nějaký základní cvičiště, potom v základním cvičiště tě budou taky čekat víceméně jakoby v uvozovkách vesnicích silnice, protože pojedeme tady přes Kbely, na Vinoř, na Čakovice a budeme sice na území Prahy, ale budeme spíš, jako kdyby jsme se hejbali, nebo budeme se hejbat mezi polma, mezi určitýma vesničkama nebo částma Prahy, které jsou jako vesničky. Takže si čuchneš jako k takový tý volnější silnici, užší silnici a pak se budeme přesouvat hloubš a hloubš do té Prahy. Je potřeba, aby si za ty ženský zabojovala, ne stylem přijdu do autoškoly, tam si sednu, oni si očkrtnou, že jsem tam přišla, ale nějakým způsobem se připravím, budu chodit na teoretické hodiny, budu dělat samostudium, který je samozřejmě důležitý, a budu se tomu snažit věnovat stylem ne, že se budu učit jako blbínek od začátku v odpovědi na testové otázky, které mě na konci poznají, ale jako někdo, kdo si uvědomuje, že z toho zákona potřebuje načerpat co nejvíc moudra, aby si věděla, jak se na té silnici máš chovat, aby si včas uměla se rozhodnout, jakou situaci řešit, protože samozřejmě žádná odpověď nebo nápověda ABC nepřijde. Že jo? Jo, takže teď budu nadšeně sledovat, jak se teoreticky připravuješ a snažíš. A držím ti palce a doufám, že nějakým způsobem prostě zabojuješ a že se nám dokážeme společně nějak ukázat, že
ten automat za prvý je na ten výcvik jednodušší, s tím, že pak stejně počítám s tím, že si uděláš tu rozdílovku na ten manuál, když budeš chtít, protože tvrdíš, že chceš mít ten plnohodnotný řidičák, takže se tomu nebudeme bránit, ale tuhle tu první část prostě si mrskneš s automatem, uděláš si řidičák, no a pak ještě natočíme nějaký video, jak se budeš trápit s mechanickou nebo manuální převodovkou. Dobře. Takže Jessica, od úplného začátku, jo? Jakmile auto chci nastartovat, zmáčknu brzdu, zkontroluju si, že teda řadící páku mám v pozici parking, což je péčko. Otočím klíčkem, rozsvítí se mi přístrojová deska, zkontroluju si, jestli mi svítí přístroje. Jestli mi svítí červené kontrolky, ty, co mají pozhasínají, ty, co nemůžou zhasnout, protože se nedobíjí auto, ani se nemaže, nemám nastartováno, svítí dál. S brzdou na startu, jasný? Tak, pokud mám péčko, můžu tu brzdu uvolnit, nemusím na ní stát. Já ti teď nějakým způsobem ukážu, jsme na uzavřeném objektu, jsme na hřišti, takže tady se poutat nebudeme ani jeden, protože tady nebudeme jezdit nějakýma velkýma rychlostma. Ty se připoutáš v momentě, kdy si sedneš za ten volant, já teď jenom předvedu, jak budeme zacházet s volantem, jak budeme zacházet s brzdou, jak budeme zacházet s plynem, takže ten pás demonstrativně si brát nebudeme, není proč na tom svítišti. Ty samozřejmě, až se přesuneš z té pozice, že tady sedíš u učitele na chviličku a přesuneš se za volant, tak si ten pás samozřejmě vezmeš. Já si ten pás budu taky brát. Ty si ho brát nemusíš. Ne, jo, proč? Protože jako ty jsi autoškola, že kdyby náhodou se cokoliv stalo, že ono tak jako můžeš a ten pás by tě v tom ale omezoval, že? To je skvělý. Hezky jsi to vysvětlila. Děkuju. A proč jsi neřekla, nejen do já pojedu tak, že mě určitě nezabiju? Co? To je další varianta. To je další varianta. To je další varianta. No, tak jo, tak jsme si řekli k pásům a třeba v tomhle díle ubyde otázky. A proč učitel nemá pás? Tak. Takže. Co se týče té řadičky, jakýkoliv pohyb té řadičky musí začít tím, že se šlápneš brzdu. Tam je pojistka jedna. Druhá pojistka tady ze předu na té řadící páce, protože teď jí z toho péčka nikam nedáš. To znamená zmáčnu čudlík, přesunu se do R-ka. Co znamená R-ko? R-ko... Co máš? Zpátečka. Tak. Můžu se přesunout už bez pojistky do N-ka, to je co? To je neutrál. To znamená, běží mi motor, já pustím brzdu, auto se hne, jo? Je normálně v neutrálu, třeba když pojedu do myčky, tak musím mít možnost, aby mě tou myčkou, když je to průtahová myčka, to auto protáhlo, takže tam dám neutrál, samozřejmě je to servisní pozice, když má potřebu ten, šof, ten opravář něco zkontrolovat, že jo, tak si zatáhnu ruční brzdu, dám mu to do N-ka, nějakým způsobem je odlehčená převodovka, motor běží samostatně, on si s tím autem může i hýbat, trkat, může se i odtáhnout, jo, to je jedno. Tak a poslední pozice zase s brzdou a opět jde bez pojistky, je Dčko. Jakmile dám Dčko, tak se děje co? Můžu jet dopředu. A rozjedu to auto čím? Plynem? Ne. Povolením brzdy, pokud nemám zataženou ruční brzdu. Když zatáhnu ruční brzdu, tak tu brzdu můžu uvolnit, to auto se nikam nehne. Ale samozřejmě, pokud tu ruční brzdu mám dole, povolím na brzdě, už to auto má tendenci se rozjíždět. Jo? Tak, když budu chtít s tebou kecat o životě, dám péčko, povolím brzdu, mám nastartovaný motor, auto nám vyrábí teplo, můžeme si povídat i v zimě. Jasný? Tak, dobrý. Takže, levá noha bude povopřená furt na levý straně na té šlapce. Levou nohu teď vůbec nebudeš potřebovat, budeš potřebovat, až budeš někdy mačkat spojku, teď ji nemáš. To znamená, pravá noha ovládá plyn a ovládá brzdu, což má logiku, protože nechci stát na brzdě a zároveň na plynu, opět nejsi závodník, nedělá žádný kombinace takovýhle, ale jsi normální obyčejný človíček, který se chce dostat nějakého bodu A do bodu B a čili tudíž budeme, když chceme zrychlit šlapat na plyn, když chceme zpomalovat, pouštět plyn a pak navazovat na brzdu. Jo? Takže já ti teď odvezu tady někam na ten plac, kde si sedneš, upravíš si sedačku, vezmeš si pás a zkusíme si práci s volantem na rozjíždění. S tím, že teď ti ukážu, jak ten volant správně používat, jak používat správně ty pedály. Jo? Takže zmáčnu brzdu, dám R-ko,
povolím brzdu. Než začnu couvat, co musím udělat? Podívat se na zrcátek. No, to je varianta jedna. Jo? Za předpokladu, že sedím v dodávce nebo v nákladňáku, tak mám dvě zrcátka, mám šmidru. V případě, že jsem v proskleném osobáku, tak mám možnost nekoukat do zrcátek a riskovat, že něco přehlídnu za prdelí, ale mám možnost otočit takhle hlavu, podívat se na druhou stranu a v momentě, kdy tu hlavu otočím dozadu, tak periférně vidím jak levou stranu, tak pravou stranu, čili mám přehled o celém tom, co je za tím autem. Mm-hmm. Takže se podívám, povolím brzdu a takhle pomalu, v klidu, napuštěnou brzdu, vycouvám dozadu. Jasně. Zastavím, až když zastavím, tak můžu otočit hlavu dopředu a koukat se dopředu. Jo? Přehodím na co? Na Dčko. Bez pojistky, jenom to tam takhle předsvakám, položím si ruce a začnu se rozjíždět. Tím, že začnu povolovat brzdu, a samozřejmě začnu přehmatávat tak, aby se mi ta ruka nedostávala pod to stehno. Jo? Ruce mám nahoře a přidám maloučko lehoučce plynu. Tak, když chci odbočovat, co musím udělat? Dát blinker. To je jedna věc. Dál. Podívat se na značky, jestli tam vůbec odbočit můžu. Což tady nebylo nic, takže co dál? Rozhlídnu se, kdyby náhodou, že ještě? Už se tady můžeš učit přednost zprava, že? Protože tady není označená hlavní a vedlejší silnice, jsme sice mimo silnici, jsme uzavřeným objektu, ale ty principy fungují furt stejně, to znamená, když odvížím z nějaký takový lovličky, podívám se doprava, podívám se doleva, začnu povolovat brzdu, přetáčet volant a pomalu zpátky ten volant zase vracet tak, abych zůstal pěkně nahoře s těma rukama, uvolněnýma, puštěnýma z ramen, jo? Před zatáčkou pustím plyn, lehce dobrzdím tak, abych nastoupal do rychlosti, kterou zvládnu a zase včas začít vracet, abych zůstal na pravý polovině silnice, jo? To platí stejně, budeme se tady držet pěkně vpravo, jo? Tak, na rovině plyn přidám. Pokud chci zvolnit, na tom plynu začnu lehce ubírat, auto mi začne zpomalovat. Pokud potřebuji, šlápnu do brzdy, přibrzdím auto, když nepotřebuji, protože se včas sundal nohu z plynu, tak zase jenom přidám do kopečka, protože samozřejmě jako na kole, když chci do kopce, musím šlapat, když jedu z kopce, nešlapu, když jedu po rovině, šlapat musím taky. Jakmile začnu jet do kopce, pustím auto plyn, tak je to stejně, kdybych přestal šlapat, to znamená, auto ztratí výkon, sílu a nějakým způsobem se mi začne zastavovat, jo? Tak. Zase jemňouce s plynem, bez nějakého spěchu, jenom protože je to tady dost rozbitý, nejde nám o rychlost, jde nám o to udržet se na pravý polovině té silnice a jde nám o to naučit se s plynem přidávat tak, aby jsme přidávali lehonce, citlivě to auto, jakmile pracuješ s tím plynem, cítí, že ti reaguje na tu nohu, jo? Jakmile ty přidáváš plyn, tak za tou nohou jakoby to auto zrychlovalo. Ne, že ho přehltím a to auto mi nesmyslně vyrazí, žádný plácání, jo? Tak, tady se jdeme takhle pěkně zase dolů, přibrzdíme si. Tady zase ulička, že jo, měli bychom mít přednost, ale podívám se tam, že se mi tam něco nevyloupne, jo. A takhle krásně tady zase přes brzdu, projedu pomaloučku, přibrzdím si z kopečka dolů, pěkně tady se takhle protáhneš, bez velké rychlosti. Zkusíme si blinker tady dát, zase najíždím, nevidím tam, takže zpomalím, ukážu čumák, až když vidím, že tam nic není, tak teprve potom pomalučku se přehoupnu, nespěchám, vracím volant. Tohle není křižovatka, je to zatáčka, takže tady blikat nemusím, že jo. Tak. Z kopce dolů pustím plyn. Až pojedeme dolů, tak si zkusíš lehonce přibrzdit, abys cítila, jak to auto zpomaluje. Jo, ne, že ho úplně zasekneme,
ale jenom snížíme jeho rychlost. Když tu brzdu potom uvolníš, zase neuděláš nic víc, to auto se začne rozjíždět. Rozjede se ti skopečka, podívám se, je to prázdný, lehce přidám plyn a začnu ho zase víc pod svojí kontrolou. Chci odbočovat doprava, zablikám si doprava, dám si blinker, přes zatáčku uvolním plyn, začnu zatáčet plynule a plyn zase začnu přidávat, jakmile se mi ta zatáčka začne odvírat. Tak, v kopce dolů pustím plyn, lehce přibrzdím, dám na vidlíce vidět, kam chci jet, že chci doprava a zase stočím auto doprava. Tak, když budeš přijíždět tudyma zpátky, tak tamhle v tom rohu vidíš zrcadlo, tak dám si blinker doprava, najedu si trošičku na levou stranu, protože je to tam uzoučka ulice, tak nepojedu podél toho rohu úplně, podívám se, přesvědčím se v zrcadle, podívám se znovu, natočím a lehonce s plynem do toho kopečka popoženu to auto. Znovu blinker doprava a takhle pěkně najedeme sem, blinker při zastavení, při parkování a čumákem to auto zaparkuješ zase sem. Tak, první co udělám, zastavím, pokud jsem na rovině, můžu použít jenom péčko, protože nějak to auto netlačí, nepřemá převodovku a na té rovině s tím problém není. Takže dám péčko, vypnu motor, uvolním brzdu. Jo? V momentě, kdyby jsme parkovali z kopce nebo do kopce, tak použijeme nejdřív ruční brzdu, zatáhneš ruční brzdu, tím si chytíš zadní osu, vypneš nebo dáš péčko, brzdu pouštět nebudeš, vypneš motor a pak tu brzdu teprve uvolníš a budeš to mít jak na tom parkingu přes tu hnanou osu, přes ten předek, tak na zadních kolech zablokováno, čili můžeš stát kopce dolů, nemusíš se bát, že to někam ujede. Jo? Tak je to jasný? Je to jasný. Tak super, tak teď si to půjdeš zkusit sama, tak jdem na to.